Tak schválně, dáme to na hlasovou. Zavolej mu, musíte zavolat. Tak mu zavoláme a zjistíme to. Když si nezvím, že bude dát takovou zpátky, na co spíš. Je to 15.50. On možná ještě do toho dopustí nad Labem, když to mám gratis, tak může jít zpátky. Ještě se zabije čas. Jo, jasný. To se zabije, jo. Ticho, ale. Někdo zvedne. Pustí, jo. Komu už končíš, že to 4-5-4? Nepčo? Kde jsi? Jak pryč? Kde pryč? V Nymburce, v Mixu nebo co? Ve skleníku, vole. Josefe? Pepa, prosím mě, kde seš, ty vole? Kde seš? No bych ti cíkl, protože jsi mi žádný nekoupil. No vím, no ale... Výborný. Jedno je za pětku, že jo? Dneska. Pohodě, pokud špítku nedlužíš mě, ale jo. To jede. Cože? Co? To na hlas, vole. A teď si viděli jste, vole, za to, vole. A proč si nezavolá, vole, nebo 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 Kde bude? Sraba. Ale počkej, co tady ještě dáme? Jak to? No už ty dáme, prejdou. Jsi slyšel, ale ne? Když nám řekla, že nejde, já mám být do pokoze. Já mlčím, nic neříkám. Reklama, ty vole. Ty si dáš, ty jo, to by už je dáte.